Tak my teď sedíme s Carlosem Bendou, dnešní zápas, opět vítězství. Jaký jsou tvoje pocity po tom zápase? Výborný, protože jsem vyhrál, ale jako upřímně doufal jsem v nějakou válku, která zas až tak moc nepřišla, což mě jako trošku mrzí, ale sám na sobě jsem pocítil, že se posouvám dál, což je důležité, protože mě čekají v budoucnu už konečně daleko větší výzvy. Tím ale nechci říct, že žralok byl jako... A ten mě čeká právě. Tím nechci říct, že taxikár byl jako přímo potrava, ale prostě doufal jsem aspoň něco, no, prostě ve válku, která že nepřišla. No. Říkal, že tě prověří, jsi rád, že jsi konečně dostal na tu svoji milovanou zem? Hele, já si jako tak nějak uvědomuji, že se čím dál líp začínám cítit i v tom postoji, jo, a myslím si, já jsem ten svůj zápas ještě neviděl, což asi pak musí zhodnotit ty, nebo třeba můj trenér, co tady sedí vedle. Jako já si myslím, že konečně moje největší problémy byly v předchozích zápasech to, že jsem špatně krokoval. Jo? Do té kapsy jsem prostě blbě dostával jsem. V tomto zápase si myslím, nejvíc jsem se na to soustředil a myslím, že jsem si to nejlíp pohlídal, že opravdu jsem mu nedal ani šanci se ke mně přiblížit nebo mě trefit. On mě, myslím, za celý zápas jako netrefil. Čili já se dobře už cítím i v tom postoji, což je pro mě hrozně důležitý. No a na té zemi nechápu, že jsem neutáhl tu... Co to bylo? Amerika? Že jsem neutáhl tu Amerikanu, ale když jsem viděl, jako, že je furt schopný, i když teda bylo mi řečeno, že už měl nachystanou ruku, že odklepe, ale neodklepal, tak už jsem ho tam potom ubil, protože já už jsem viděl, že je odevzdaný, takže tam už to byla sázka na jistotu. Byla to pro tebe největší zkouška zatím? Nebyla. Hele, Roubička asi jen tak někdo jako nepřekoná. Na druhou stranu... Jako ten můj třeba poslední zápas proti Třemčáve, tam to bylo jako, že byli, nebo 2,5, že jako jsem si já musel trošku víc hledat tu fízu prvního soupeře porazit co nejrychlejš, tady jsem to měl celý jako pod kontrolou, ale jako zase on držel, hej, on jako v tom postoji dostal slušný granáty, hned ten první můj naskočený hák, jako jsem ho fakt trefil podle mě pěkně a ty on šel jako dál celkem jako s přehledem, ale jo, hele, hele, pro mě je hlavní, že cítím progres každý zápas, to je pro mě to nejdůležitější. Ty jsi rodilej Moravák, žiješ tady celý život, Ostrava jsi se Slezsko, ale pořád je to blíž na Moravu. Měl jsi pocit, že jsi tady měl větší podporu, než třeba máš v Praze? Nevím, ale lidi mi fandili, myslím si, že hodně, ale zase možná to já mám zkreslený nějak, ale myslím si, že jako skoro celá hala jako skandovala a jestli určitě skandovali nejvíc u Hanky. Jo, to šlo slyšet, asi i u toho Vaška, ale jako já si myslím, že možná pak jako jsem tam byl takovej nejvíc, co měl jako ten ohlas, možná ne, asi to je jedno, ale jako ta atmosféra byla skvělá, jo, fakt teda jsem si to tady opět užil, ale já to vnímám fakt jenom cestou do klece a pak třeba po zápase, ale v samotném zápase už fakt mám ten fokus na svého trenéra, že jsem ho fakt pěkně slyšel, co mi říká, když jsme šli na zem, tak úplně, jsi moc vysoko, podníž, dej prdelníš, jo, tohle. Takže jsem se naučil fakt vnímat jenom svého trenéra a tím pádem to, co je okolo, jde mimo mě. No. Ale ještě po snídani tě tvá přítelkyně nazvala nenažraným prasetem. Čím jsi vysloužil tu přezdívku? Tak já žeru furt jako prase, že? Jako moje normální váha je kolem 110-112, ale já jsem teďka poslední 3 týdny se jako hecnul a zkusil jsem si přísnější dietu, nebo přísnější prostě tu přípravu na zápas, že jsem se skrouhl sacharidy a dával jsem víc kardia. A jako zhodil jsem během 3 týdnů z nějakých 107. Začal jsem na 112. Váha v přípravě mi klesla nějakých 106, 107 a teďka poslední 3 týdny jsem to hodil na 103,5. I když jsem navážil 105,5, ale ta váha tam byla blbá. Já mám doma patentovanou váhu kvůli soutěži v kulturistice. Já tam mám prostě že ten štempl, že to váží přesně na 0,01. Já jsem se vážil a měl jsem 103,8. A tady jsem se šel zvázit a měl jsem 105,5 na oficiální váze. Takže vážila špatně, prostě upřímně. Ale jsem nenažraný prase, ale když chci, tak zhodím. A právě jsem si tohle zkusil, protože možná můj příští zápas bude v hodně nízké váhové kategorii pro mě. To říkal s tou váhou, to říkal vlastně Vašek Mikulášek. Nicméně u tebe na Beforeu teďka to bylo poměrně klidný. Co na to říkáš? Vyhovuje ti to takhle, protože ty si většinou jako, ať chceš nebo neuzmeš většinu té mluvy. Jasný. Byl jsi radši, že to bylo takhle klidnější? Já jsem ukecanej, jo, a zase to je to, co mnohým lidem jako se líbí, baví a proto mě sledujou, ale ano, i spoustu lidí jako tím seru, ale ten Before a celkově teďka to bylo v pohodě. Ten taxikár jako měl
ten svůj image jako takovej ten grázlík a že mě lisknul a tohle, ale zase jako nebyl to úplně jako píčus, jo. Znal ty hranice a i když třeba ten lískanec mě fakt teda naštval, tak jako já jsem proti němu vůbec neměl, jako nedej bože nějakou nenávist, jak třeba u Diega, nebo fakt něco, hele třeba i ten Jarda Kotlár mě jako vyhrožoval, víš, u toho stolu, nejsi daleko, furt jako, že mě zmlátí snad nebo něco, to ten taxikár nedělal, jo, on si jel svou hru a jako celek za mě prostě tento Clash 8 byl dobrý, mně se to tak líbilo, mě to tak vyhovovalo. A měl argument, že se pořád povyšuješ nad ostatní, pak se toho chytli nějací lidi. Jak to vnímáš z tvého úhlu pohledu? Tak samozřejmě, že jo, hele, ti, co mě nemají rádi, nebo jako hejtři, tak ti se chytnou všeho. Já si myslím, že tomu tak jako není. Je asi rozdíl mezi zdravým sebevědomím a je rozdíl to, jak třeba člověk nějak vystupuje a jako já vím, že jako působím jako frajírek, ale myslím si, že ten, kdo mě zná jako aspoň trošku dobře, tak jako ví, že hele, ty argumenty, já jenom řeknu jeden, který ale jako mluví za vše. On říkal, že jsem arrogantní namyšlený a že si hraju na mistra světa nebo na profesionála jo, a UFC a tady tohle, ale přitom to je třeba zrovna ta věc, kterou jsem nikdy nedělal. Já jsem vždycky řekl, na profiky nemám. Vaškovi Mikuláškovi, který seděl naproti mě, jsem mu řekl do očí, jsi lepší než já na tebe nemám. Jo, a tak proč mě jako někteří se snaží jako schodit nebo nadávat mi to, že já si hraju na profika? Teď kurva všude říkám, že já profik nejsem a nemám na ně. Takže to už jsou takový ty argumenty, které jsou jako, aby na mě něco měli, aby jo, mě se nějak pokusili schodit, naštvat nebo něco, takže já si myslím, že je to úplně lichý. Jeden člověk zavolal a řekl, že má pocit, že se změnil. Vnímáš, že se nějak změnil za tu dobu? To je těžká otázka. Hele, před Clashem jsem byl jako jiný člověk určitě v mnoha úhlech pohledu. Jo? Živil jsem se jako fitness trenér, měl jsem nějakou rozumnou sledovanost, ale ne velkou, ale měl jsem svou komunitu lidí a tohle a jako buďme, že upřímní, teďka prostě já jsem v tom popředí českého MMA, ať to zní třeba i hrozně a svým způsobem, ať už si to zasloužím nebo nezasloužím, tak jako jsem v tom popředí a když se podíváš, kolik u všech fighterů, i profesionálních fighterů třeba vychází článků, tak jako zase já jsem v popředí, jo. A to teďka to neříkám, abych machroval, jo, ale je to právě o tom, když najednou jdu o hodně víc vidět, když najednou se pohybuji jiný v kruzích, než nějaký fitness a hraní her, co jsem dřív dělám to doteď, ale už jenom soukromně, nevysílám živě, tak samozřejmě podle mě i to na některé jedince může působit, že najednou jsem jiný, že jsem se změnil, ale jako já jsem furt stejný, podle mě furt mám tu pokoru, furt jako jsem stejný, ale pohybuju se v jiných kruzích. A to dle mého na některý může působit, že už to není ten Carlos. Už to není ten Carlos, který každý obvečer streamoval na PlayStationu, bavil se tam s 30 lidma, co jsem tam měl, tak to už prostě nedělám. Takže určitě jsem v některých věcech jiný, ale nemyslím si, že jako jsem nějakým sfarňákem nahoru nebo tak, to ne. Máš pocit, že narostl sebevědomí díky tomu, že trénuješ, jsi teďka silnější, že jo, jako jednoznačně, než jsi byl, ty tréninky přece jenom dělají svoje, tak máš ten pocit, že třeba narostl sebevědomí v tomhletom? Hele, to je taky prostě otázka, jo, určitě se cítím sebejistěji a když jsem dělal kulturistiku, tak já jsem zase obrovský, že jsem měl tady 115 kg a fakt jako nařáchlej, že jo, ve svalech a to, ale upřímně, to sebevědomí mám teďka větší, protože prostě, když někdo nasere a třeba lískne, tak si to prostě nenechám líbit. Nevím, jak bych zareagoval, kdybych dělal kulturistiku a někdo by mi lískl, tak asi taky by tam jako nějaká odezva byla, ale prostě chápeš, když mě teďka lískne taxikár, u kterého prostě vím, že si ho namažu na chleba kdykoliv, tak asi jako nějak vystartuju. Čili ano, může to působit, že jsem jako teďka jako nějaký sebejistý a to, ale zase, já jsem člověk, který nemá rád násilí, nevyhledává ho, nebije se venku, jako všechno bych ideálně jako vyřešil míru milovně, ale jako v kleci mě to baví, jako a na tréninkách prostě jako rád se mlátím, ale chápu ty rozdíly, prostě nejsem ten typ, že bych šel na fotbal se mlátit, anebo na ulici za každou cenu někoho vyprovokovával, to jsem nikdy nedělal a ani dělat nebudu. To je možná ta věc, co lidi vnímají, že si teďka řekl, že se namažeš na chleba kdykoliv budeš chtít, tak to je možná ono, jakoby, proč mají pocit. Ano, ale na druhou stranu zase, jo, ale jako teď to je pravda a já jsem to před zápasem neříkal, protože ano, je tam, ale zase, to je úhel pohledu, který je dobrý. Na druhou stranu, víš, proč tohle jsem já neříkal před zápasem? No, protože tam bych ho přece ponižoval. Kdybych mu tohle říkal na Beforu a na tiskovce, tak ho budu urážet a ponižovat, jo. Ale buďme upřímní, viděli jsme teďka ten zápas a on se mě jako ani netrefil. Já bych mohl jít zítra do dalšího zápasu. Jo, a já jsem to
nebudu kecat, že jsem to věděl, doufal a tušil, takže to prostě je pravda, jo? To, že jsem věděl prakticky, že si ho namažu na chleba. Ale kdyby takhle do mě pičoval Vašek Mikulášek, tak prostě řeknu, jo, no tak Vaškovi asi když dal do tlamy, tak pak přes tu tlamu dostanu já. OK. My jdem teďka, děkuji za rozhovor a my jdem teďka točit Popokec, který vyjdeš brzy. Jdeme na to. Já děkuju, čau.